Ahoj, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u svého prvního povídacího videa. Připravila jsem si pro vás něco málo z mých již hotových obrázků. Jako první obrázek tady mám obrázek od Kirbyho z této omalovánkové knihy. A na tento obrázek jsem použila pastelky Lyra, tadyhle na to pozadí, na ty květy okolo a listy, některé ty listy, co tady vidíte. Pak jsem tady také použila pastelky Mondelus od Kohinoru, těma jsem malovala tyhle ty domečky, srst a jsem tam taky nějaké ty listy. Na oči jsem potom použila bílou gelovou barvu. Další obrázek, který tady pro vás mám připravený, je z omalovánek Ztracený oceán od Johany Basfordové a je to takový podmořský palác, který jsem opět malovala pastelkama Lyra a drobnější obrázky jsou malované linery. Jsou tady tyhle a tady takhle, co jsou kolem. A ještě jsem linery i použila tady na ty střížky a různé ty drobnosti, které tady jsou. A rybičky vlastně ještě jsou také malované linerama. Tak, další obrázek je v Tajné zahradě od Johany Basfordové. Je to růže, kterou jsem kdysi začala malovat, ale nedokončila jsem ji. Před časem jsem se k ní vrátila. Malovala jsem ji pastelkama Lyra. Pastelkama Lyra jsou malovaní i ty motýlci. A protože jsem tam na obrázku měla takovou kaňku, tak jsem ji zakryla samolepkou motýla. Takhle zvednu, jestli to bude lépe vidět. A na pozadí potom jsem použila od Kohinoru pastely. No a jako poslední obrázek, který tu pro vás mám připravený, je mandala, tady z té omalovánkové knihy od Kamélie. A ta mandala je malovaná podle paletky, kterou jsem si našla na internetu. Na tu mandalu jsem použila pastelky Polycolor a ještě jsem ji dodekorovala bílou gelovkou. To je pro dnešek všechno. Děkuji moc za pozornost. Mějte se moc hezky. Přeji vám krásné a pohodové předvánoční období a budu se těšit zase někdy u dalšího videa. Ahoj!